Jezdecká zima se pomalu, ale jistě nachýlila ke svému závěru. V jezdeckém magazínu s datem 21. března vám ukážeme poslední kolo zimního jezdeckého poháru České jezdecké federace, které hostil zemský Řepšenc v Tlumačově. Uzavřela se tak kvalifikační část seriálu, který ve dnech 22. až 24. března vyvrcholí finálovým mítinkem v podobě jezdeckého festivalu v Kralovicích u Slaného. Budete si moci připomenout hlavní aktéry čtvrtého kola poháru v obou disciplínách. Ukážeme vám totiž souboje parkourových jezdců i vozatajů. Nezapomeňte si zaregistrovat svůj e-mail na internetové adrese www.jezdeckýmagazín.cz k odběru novinek o jezdeckém magazínu. Nejenže vám již žádný díl neunikne, ale navíc s námi můžete každý týden soutěžit o nákup za 500 Kč v e-shopu Bukefalos. Soutěžní otázka vám dorazí společně s odkazem na aktuální vydání našeho pořadu. U jeho sledování se těšíme na viděnou. Sponzorem pořadu je Czech Equestrian Team, pořadatel gala show světového parkouru. Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou jezdecké potřeby Bukefalos, krmiva Energis, kosmetika pro koně Farnam, Geloren výživa kloubů, krmiva Nutrihorse, březnový jezdecký festival v Královicích u Slaného a weby jezdecká inzerce a jezdci.cz.